nějaký divný. Nebo to za náma spíš. Tak tady. Maviček. Koupe si. Já to nedostáhnu. Jo, já jsem se nevšiml. Dobrý. Takže máme ještě... 20 sekund. Dobrá. Tak, nejde. 30? Ještě ne? Moje to na potoku nikdo nejde. To není pravda, ty vole. Já ho tady zkusím sehnat a zavolám nám, jo? Jo. Dole je daleko teda, že? To ti povím. No, pravda. Chtěl si nezajedat. Když bude klíňák, tak jedeme dál, akurát se neumístíme. Tak lidi, ujeli jsme kilometr a ulídlám klíňák. Tak vaříme. Tak další RZ-ty potom. Zase. Tak minutu a půl navíc. Thank you.
Něco hoří. A my to snad nebudem. Kde se mi čůrá? Drž. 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 Já bych to půst, tak řekni, že ti prošlo dál. No, no to si hele. No vidí to. Tady už ho může. No, my ho nemáme, jak si, no. Ano, ano. My už jsme se poučili, my jsme se vysvětlili už. Čekaj na se. To snad někdy naučíme. No, já hlavně jedu poprvý, tak já se to teprve musím naučit. Děkuju. Děkujeme. Nic nám neřeknete ještě? Ano, my už se nám budeme koukat. Slibujeme. Už jsme se ponaučili. Čekej. Co je to zase tohleto, ty vole? Teď si viděl ty prostě, co udělali, jo? No, to není pravda, ty jo.